tady nejsou, takže se to nedoví, že byli šikovní. Ale máme tady třeba napsáno, že první krůčky, první ročník úspěšně absolvoval. To znamená, že byl hrozně šikovný a ohromně mu to šlo. David Votoček. Tak počkej, Maru. Počkej, Kde máme Davida Votočka? To se tebou vymění. Gratuluju, že jsi byl tak šikovný. Děkuju. Tak. Potom tady máme napsáno, že první krůčky, první ročník úspěšně absolvoval, to zase znamená, že byl velice, velice šikovný Filip Stádník. Gratuluju, že jsi tak šikovný. Tak. Pak tady máme napsáno, že první krůčky, první ročník úspěšně absolvoval, to už všichni víme, že to znamená, že byl hrozně moc šikovný, Václav Morava. Tak, Vašiku, gratuluju. Tak. Pak tady máme napsáno, že, to je změna trošku, že první ročník, první krůčku úspěšně absolvovala, takže konečně máme nějakou holku, to znamená, že byla strašlivě šikovná a moc jí to šlo. Alenka Zubková. Gratuluju. Tak. Dáme Alence, jo? Tak. Pak tady máme napsáno, že je taky Eliška, to neví, protože to není. Tak. Pak tady máme napsáno, že první krůčky, první ročník úspěšně